Vytáhaj. Už je ten kájov. Není na tribuně? Ne, on byl v kasíně statu, nebo jsi chci kontinuovat? Asi jo, nebo. Před zápasem přišel Gabriel do kabiny a říkal. Vidíte, je tam plus až, takže základem je, ať se přijde, ať se to dále pasí dobré. I čo přijde tam hudě a nevím, že je hrená, vole. A hrál jste hrál? Jo, vole. Základ hrál? Jsem dal gula. Hovno, jak jste hráli? 8 minut jsem hrál. Jak jste hráli? 6-2, ale do 70... A pěkná vzdal? Do 70, vole já. Do 78 to bylo 1-1. Hovno. No. Gaben z přímáku od Břevna dal. Tak to, jako, spadlo. Jako dostal branka 1-0 jsme dostali, my jsme dostali v 7. sekundě gol, oni si rozehráli a hned z rozehrávky poslali oba dalo a ten šel. A počkej, v 13. minutě. Ten to vysoký, no. Tak to bude prdel. Ale počkej, se dostali v 13. minutě, dostal brankář Řetko? Jo, protože nadával rozhodčím. A kdo šel chytat? To dává peníkuji. Peco! A na střele z hat-triku. Vácku, vymeď to. Už jde rádi kukíšku. Teda je tu? Teda jak to že nehraješ? Pojďme do Rostenecké hvězdy, Joši, kde nastupíte? Mali hraješ? Pochudivaj, včera jak jsem to zapisoval, měl jsem tam, 70. minuta, Maníš poprvé u míče, spavloval soupeře, potom 88. Maníš po druhé u míče, vracel z panenky. Ne, fakt, ale včera druhý polčas jalový. Jo, počkej, to říkali, jo, že... Fakt, fakt. Já jsem to právě bavil, že jsme jako ještě má ten psychický pobyt, to nám to nechal, těch soudů. Tak si to má, že jo, ale mu nejde na umělce hrát, že by ničeho našel, tak na ostro. To špatně, ne? Vůjce. To má na to. Kde je ten malý Patrik? Nefoť to ale, nevíš, víš? Včera jsem měl fotit. Ať točí. Já už toho tak dlouho nemyslím. Však ti tam chceš ho. Prý. Hej, tak tady je to na piče, já jsem chtěl vole to. Nevadí, no, už tu budem. Hej, to jsem přemýšlel, no, ale bohužel. Však ty bys tím, Tome, ty bys tím schodil tam za tým. Hej, ty kde je ten matlaňos? Ochu, to bude debako s tím rozhodčím. Ten je špatný. Je to mentál? Hmm. A včera nám pískal dědek, který neviděl. On prostě neviděl. No, to je pravda. Čau. Dár, chlapi. Dár. Juro. Že jsi vyhrál pingpongový turnaj, jsem slyšel. To byl omyl, ne? Proč to nevyhrál Trčka? Trčka? No? Tak to bylo špatné. Vítaj video stříhačů. Tak live. Včera jsi měl být kurva volená je střabitý. To jsi zhonil péro, no, že? Já jsem si se z toho rozsudu, vole, že to posílal. To bylo hodin. Proč to nedáš Korelu, vole, je tu v HDčku, vole, také rozmazané škaredé. Já jsem si právě že stáhl nový Sony Vegas 11 a tam se to renderuje jinak, jakože když to uvlášáš to video, to se říká renderování a no, mě to přeskočil, jsem to byl bez máško do jiného. No, však to se uláže AVI a ty formáty, no, ne? No, však vím, no. Já jsem to mrdl.
Já jsem stál korel a tam je to v HDčku, ty vole. Ale já to neumím, ale jak to v Sony Vegas to umím, víš, a i tam zpátky, ale v Koreu nevím, jak to mám udělat. Tak, ale... Musím na to přijít. Tam to dělá všechno podle YouTubeka, volám jsou ty návody. Ty blbec, bo. Kurva, kde je ten malaník? Malaník je zamilovaný. Hej, Tome, už přišel druhba. Myslíš, že to bude slyšet? Jo, tam je všecko. Vojto, proč nebyl z Nájstřabí? Včera ne, vadí. Ježiš, to je posilovně radši, vole. Než na pořádném fotbalu. Reňa, 13. minuta, hned čel. Jak vítěz. Slyšel za neviděl. Máš to na nemám, bo, to byla chyba. On dostane žlutu, že řekne rozhodčímu, kurva pískaj to. A za chvilku řekne, ty jsi debil jak tvůj tata. Bo. Tam se 12 minut nehrálo kvůli tomu, že se hádali o to, že nemůže mávat, vole, hráč, který hraje. Bo. Tak, chlapi. Co? No. V pravidlo, že musíš někoho, kdo je napsaný v zápisy, tak ten má mávat, ne? A... No. Jim tam napsali hráča, vole. Který hraje? Střídajícího, no, jako. Tak se hádají. Paul. Super. To je Tarzan. Kraučí, dělaj, už máš rád. Jezus či Pálek. Jsi měl strojku na tom, ne? Co? Adresu. Na adresu, tak to je. Do včera hrál dobře Kameňu. Já jsem se díval na první poločas. Jenda, že? A ne, ještě potom jsem měl líbil ten obraz vodiček. A Tarzan spaloval šance. Jo. Tam ten jeden centrum. Ne, podíval jsem na druhý poločas. Kdybys viděl, kolik bylo šancí. Říkali, že prý tak 20. Hlavíček bylo 9 šancí. Z toho 5 zvonda, 4 barbu. Fakt? Mhm. A ne, oni se vždycky právě, že dobře naběhli zvonda. Hmm. Ale prostě úplně do prdele to letělo. Ty vole střely, že kolikrát, Kozub šel třikrát sám tady. Myslím, že děláš kozy, ne? Mhm, ale tak to bude. Kde má Tomáš, na lavce, já jsem lavce. Taky říkal. On střídá jako? On je zamilovaný. Já jsem psal si do, že uvidím. Ale on pochopil, jako, že ty jsi mu psal, jestli jde hrát, on tak pochopil. Co o tom raz, já jsem mi vyfotil fotku z toho, taky tlustěvaný a on napsal, on mě napsal problém, napsal jsem mu nebo co stíž mě a on napsal jo. A už jsem vrazil. A je tvůj bratr, já to vždycky to posílám, ty jeho fotky, jak byl malý, víš co? Jsem našel máš ty školní fotky, však ty jsi byl taky v té skupině. Co tam na vás to fotky, Peci a Šimio a také. Ty jsi tam píš, tam ps, vole, oni zjiště úplně hovná. Děcka, vole. Tvojí bratr Stenda. Šli do posilovny, jo. Sere na to úplně. Šli do posilovny teď. No, Radka jsem potkal asi skoro. Já jsem zde měla to pesu. Že on vysadil kreativ, říkal. Sraz, 1-0. Počkaj, to je hento, hento. Je to coach? Koch? Mhm. Chce vyfotit a máme novou fotku do sbírky. Rad ty hodíš? Co? Ne, směju se tomu. Bo. Víte, šel ten malý patek Šibemu? No, tam je určitě statu, ne? Vojta? O kurva. Ježiš. Tu máš stupé? Mhm. On nehrál, ale... Taky jsem se právě ještě díval, že stupé, no? Ještě si ty názvy pamatuju. To je Fugis. Fugis? Ne, asi druhý točník. Určitě.
dal hat-trick a bude hrát útočníka, jo? Nehrával náhodou v Bčku vždycky obranu? Jo. Fold. Co myslíš, kdo vyhraje, City nebo United? To je dneska? Mhm, zpět. Jedničko by dal, jak nic. Taky vyhrával. Teď jsou rozjetí a navíc doma mám nejvíc zboru, takže se tak, že... A City teď, vole, to je co předvádět. Říkám, že Petr, jak jsme byli na tom horu, na tom kou. A co, zase vám spadl obraz Ježíša z doma, nebo co? Jo, já jsem taky podíval. Mačka na ruky, jak se něm každý drželi úplně. No, ale jo. Ty je sadovek. A kde jste byli na tom ve Zlíně? Jo. Vy Peca jel, jo? Peca fakt jel? S kým nějakou pojďme. Milenku? Co? Ne, ale jsme nevezla mezi nás. Ale... je velká. Všichni dělí plé auto. Jo, já žen jako hrocha má, vole, Peca. Ono si přestal chovat celé předu, jako jak jezdil místo nazadu. A to z nás bylo 3 nazadu. Bylo hrozné. Pojďme nejít do toho musicalu na to. Co ty bylo? Jako náčku, jo? Jo, on tam došel s Nárdaníkem. On tam došel s Nárdaníkem do Nutka, vole. Jo, však, jo? Jo. Ty jsi nikdy neviděl nějakého video? No. Ocho, tak se na to pod... Vás taky nevěděl. Co dělal ty? Je to říkalo magaři ve třídě, vole. Takže on třeba prostě vaří, když to píče nasype do toho střepy a takové sračky, vole. Takže prostě dělají. Markéta. To je Markéta? Na to, Miky se hlavně potom na to nebude dívat. Ona viděla, že Mališ nehraje, tak šla domů, vole. Někam jde za jiný. Přesně jde za ladní, ne? Fundendum junior. Ale bylo to fakt takové. Můžete tam teď dělat, nadjede zase doleva. Tyho, že bych měl zkusku s Malým někde vedle tribuny? Ale chtěl jsi taky na to jít ale říkat, když bych se postál, vole. My tam byli, to ani ne 10 nás tam bylo v tom kyně, ano. A já se nás mali vrci, když jsme vždycky se lekali úplně. Strak, jo? Porno, jakési. Dobré? No, to masakr. Víš, tam byl sám v tom kyně, tak dom nedojdu. Bo. Pak jsme jeli lesem a píči si jenom, kurva, co když tam bude někdo. Až to byl ten kanival, jak se jmenoval, vole? Jak se jmenoval? Jo, Čikatela. Čikita, vole. Jo, nejak tak, vole. Vole, nás poslal jenom snem, jak šel běhat. Bojí se mě, Čikatelo. Co jsi byl, kameňu zase jsi byl na lízátko? Vy máte dobrý čas příští týden, vyhraje to také zápas. Myslíš, že půjdu hrát, vole? My hrajeme v pátek ze se Hradicama ještě. Hrajete? Tak to se půjdu podívat. A příští sobotu v tom s Luáčkama. Ty vole. V půl čtvrté. Bude trapas. Věstřabí není golman. Tome, nechceš chytat s tím kolenem? Co? Jsi do brány můžeš. To je lepší, jak zemím, jo. Junior, ne? Dívej, gol. Hej, faul, dívej, cože? To je. Cože? Co podíváme na opakovaný záznam? Není vraj, je teplo. Už to stříháš ty videa. Musím si zjistit, jak se to dává do toho HDčka v tom korelu. A umíš to stříhat už? Jo, jsem na to trošku. Přišel. To lepší. Jo, to jo. Jo, tak ale já jsem to měl poprvé zaplat, já jsem to dělal jinak v tom pineklu. Já je Markéta tam. Zas? Jo, vole. Jsi na koho čekala, vole? Ježíšmarja. Na to, vole. Markéta jsem viděl. Kde je? No tak na něm natoč. Budeš ju tam mět. Ne. To musíš poslat Mikimu, vole. Je prý se tam vyhodili Mikimu a ujeli jste mu na Velikonoce, nebo co? Co? Markety? Jo. Jo, fakt. No, on tam nešel, vole, prý. Nešel. Nešel tam prý, vole. Jsme tam byli s Micákem a teď... On tam šel? Jsme tam byli s Micákem a teď
že tak jsem tak je trapetní, tak jsem se zasmál, říkám, víc jako, pojď, necháme tu ty dvě hrdličky, aby jsme šli, do píče, a jsme tam hodili maníša, a on tam skýkecal mý v autě, ale já tak 15 minut. Fakt? Jo. A Víky dojde. Že necháme ty tu hrdličky. A Víky dojde úplně, oši, to je paráda, to je paráda. Hovno. A potom, že... On říkal, že to nebylo, ale nakonec. Já jsem rád, já jsem tak rád oši, že jsem byl s váma. To je cigán, počkáš, že počkám, potkám z té lavičky, vole. Mícání si. Jo, možná s nebole. Máš tě peču. A já už nebole, nemám mobil. Chujára dobře zrychlil, ale. Padl mě. Máš ještě? Ty iPhone ještě ti drží? Jo, drží, já spadně už tak 30krát. Fakt? Jo, nic a neškadně. Máš tam krýt aspoň? Máš. Ne? A foliu tam máš? Jo. Jak to, že jste mnou udělali ten rozhovor, smrade? Já jsem jel hned dom. Ukaž ti tvoje uši. Nevadí, uděláš. Který třeba jako měl 50 roku, tak mu musíš popsat přes lepko. Popřál jsem mu, vole, osobně. Musíš... Redakci, to je David. To třeba by někdo šel pro pivu. Takže půjde kameň z tu sádru, vole, se to má. Já už mám 16 minut, tohle je 11, ty vole. 17 na konci. Kurva, jsem našel lidu, ze kterých zapatím. Jege. Teď nijak. Já vím, zár. Jak to jsi včera nehrál? No to mi nebylo teda. Jo, Horšiny z Rýňa. Okay, jo, viděl jsi to na Asku? Ne, jo. To byl vlachovský gulman? To si dělá ty srandu, ne? Takže nemeď. Vlaďo, to byl vlachovský gulman? To si děláš srandu. Mně se zdalo, že byl povědomý. Ty vole. Možná ne. Přemýšlel jsem, že bych do toho YouTube tam dal podcast, co tady říkal, ale nechci se mi tak kopírovat se ráno. Ježíš, dále, co tady David ještě nemám, ne? Jsem si to musel dát na jiný kanál, vole, proč mě zakázali, vole, čuráci, vole, plnění mní, vole. No asi buzný, vole, takhle. Proč tam došel písničku? Protože jsem tam dal jakési písničky skurvené a dosím něco napráskal, vole. Konkurence. Však to jsi určitě udělal ty, vole, do jiný. Získal aby se nedostal ani korunu. Ne, ale když jsi zjistil ten více jako gol, nedal tuším nic, že ten byl, ale to je dobré, ještě já chci ještě najít nějaký, ten, nějaké studio, jak ti to vyjede navrch a otočí ti to kameru z jiného pohledu. A nevím, co to je. To je bomba, ty vole. Viděl jsem to desi? Pěkně. Bum. Víš, že třeba Reňa Pukyš má natočený gol zezadu no, branky, jo, jak kope. A zase se chtěl otočit a vidět z jeho pohledu. To. A to jde, to je nějak to 3D, nebo jo, co to je? Jo, to jde i ve FIFA. To je náročné, no. To je kurva tak ne, než jako já to je to jako ty plasné verze. Hovna. Ten Sonais to je kráva, vole. Ček stojí, vole, jsou taky. Přes ten Kagan si jebnu. Jo, to mě ukázal kámo, že to jde, vole, přes ten patch, ne? Jo, to mám, to jsem dělal. To lehké, to jsem dělal já, vole. Co jsem máš za sekundu? Chci zjistit ty programy, no. Jak to je, jak v televizi, ne? Teraz růžo. Běž si proto. Povídeš? Mám dopředu. Už mě je zima, vole.
22. mám bolestivé přijímačky, ale jestli tam půjdu s tím, to vole. Uvidím, právě že byste někdo na kontrolu, tak to mi řekne dobře. Slováš prý na tu rovku. Jo. Chci dostat sady. Na elektrikáře. To mám dostat sady. Já doufám jenom v to. Já jim uvidím. Miky úplně zocelený, měl tam úplně tvrdě. Co byl za rybí za? Slavičí, no. Jo? On je teď nervák úplně, Miky, vole. Jo, já se nedím. To mu děláte vy? Když mu něco udělal, tak ti ani neřekl, teď tě je klidně jebne. Kdo? Maň Miky. Miky Mouse? Jo, takže zlašená změna tam je vidět. No, dejdeš. Kašleš na to radši. Ale jo, jakože jo, je teď taký, vole. Spartianská výchova. To má od nás. Tak dopadne, když ti bude lezit do Kananéry. Jo. On je zamilovaný těžce. Ale Miky je? Pak. Jsem mu říkal, jde s ním ke zpovědi, vole, že by si polepšil. Ten vole, ten je, ten musíme polepšit. Dobrý balón, ty vole. Co? Ono teďka to bude vysadil. Jo. Že se zase bude vysklý, jo. Kolo, kre? Všem bude jak hajzlový pavu. Oni si nakoupí a věci. No? Co si myslíš, že to chytne za týden? Přivo, do třech. Pecu vyjde na svatbu, za svatbu, ale... Jakou má pecu babu? Už to prásky na něho, ne? Může to tak na veřejnost říct. Fakt, nějakou hroznu? Řekni, ne? On to úplně tají, jo. To, ej, a je to ta borka z toho kravína? Co říkají ušici? Ta to ta ta se mnou jako kudrnatá. Ta zvolení kravína, já nevím. Jo, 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 to je ona. To je ona? Že to je nějaká černovlasa, černá, no. Tak on, nemám, já tu nemám nic. Co? Presova se jmenuje, nebo co? Gabina. Gabina Presova. Fakt? Ale ne, jedinkrát na kravině žila kusníče, ale to už je dávno. Gabina. On tam je bavl, oni se tam kusali. No. Kusali, ale že co kdyby jí kusali, oni se tam hryzali. Fakt? Jo, ale já jsem tam nastavil. Ale ne, fakt jako tak strašná? Já vím. Není tak strašná podle mě, ale to si pamatuju. Do posilky dřepuje. Ona? Ty vole, tak peca má větší kotel jak ona, ne? Čo, vůžko, ale oproti ní on zula, vole. Zdraví Gabina na pecu. A to je to ta včera, že ty je. Petra, na slavíči. Ty za ní, tata. Ty děláš kozy, ne? Peco ven? Dobře. Potáhni! To se za menťáka. Ona tady jedenkrát byla, vole. Co? Po zápase nebo ne? Fak? Tak asi to je píčo. Jo, ta Vietnamka? Jo, vole. Ta Vietnamka? Ten tady byla. Míšo, Marko, zadosí. Jo, ale že od těch vrty došli. Po zápase to si řešila a ono vždycky píšo za šatý chvilku. Teda mě to takto si říkala, já se nepamatuju. Písko. Dobrá, ty podívej. Ty mu neškáleš. Ty mu něco říkal, kru. Ona mě zadvaný poslala fotku v podpůsence, vole. Zadvaný,
Jako co je s ním? Co? Jakože co spolu suneme? Ne, jenom takhle. Zestavení? Ale mě ještě se... Mě ještě foty říká, on je úplně jinčí než Katka, ono do toho nejde tak rychle. Co? On je úplně jinčí než Katka, ono do toho nejde tak rychle. To mi říkal foty a... On, že ona byla ze svojí morce rok a půl. A ej, ona v kvíze si říct, ne, vole. Neměla co si říct, ne? Ne, ona chodila z její morce ze zrovna. Tak to chápu, vole. Ale ne, že to jde střídat. Ale jsi říkal vnímavě oškeruša, vole. Co? Ježka nedá, no. Já se s ním, že jdou doma z těho brokovní, jsem jednou všude je bán. Jsi nebyl, vole. Je o ní taková legenda. Jo? Je fakt, vole, jo. To jsem slyšel a poté říkám, ona není taková, ona měla jednou garu. Já jsem to napsal, že jednou garu, vole. Vojto, a kdy spadl ten obraz Ježíša? Dělaj, ne, to dopověz, vole. To byla hláška roku, chuj, vole. To to vždycky, jak řeknu před pesu, tak on bečí, vole. To tak řeknu vždycky před pesu, tak radši bečí, vole. To je vždycky ten Vojto, jak koko. Líbalo, díbaj. Jole. Obraz Ježíša, vole. Pavle, chtělo by to jedno, že? Co? Chtělo by to jedno, že? Chceš, že? A jo. Dvacátá to je pro vás, ty vole. To chceš ještě jedno. Počkat, ti dám lové. Jo, půjdeš? To půjdeš na další kvěděje. Ale ty půjdeš u kameny. Já mám nějaký bank. Tyk. To je Garmin, jo. Už se představil aspoň s tebou? No ty už znáš. No, ale nemá ráda. No tě nemá ráda? Ty vole. To mě nasral. Kvůli tomu Ježíšovi, ne? Ne, on mě nasral, tak jsem jí napsal, aby si, že Petr si rýpe, představá, už děje to je a pak to žene a... To je debil. A co jí to napsala? Ona mě úplně říčala, vole, tak od pěru mě nemá ráda. Dělá si prostě, vy jste dementi. Že prdí jako, jo. Vy jste dementi. Šel jsi to? On je chtěl zabít normálně za to. Peca? On je v prdělí slovo. Mě ukázal mi celkem jakési video, jak byl uvázen, jak tam Peca nebyl, nebo co byl jak tam pičoval. On tam byl v trenkách, si dal na židlu prostě. Korala. Peca to všecko tají, víš, jen to. My střílali, že to koupují teďka. On to tají, on to tají všecko. To není nic. To neřekne nic. Včera jsme byli, ne, včera jsme byli střílat ze tu chodky, to byla prdel. Víc jak trefil kosa, vole. Koukou on trefil, vole, náš kozina. On spal na zem, vole. Prv někdy nám zavolaj, my si dojdem zastřílat s vama, vole. Já střelím Petra do říči, vole. Ne, do Jistřapského revíru. A jsi kurva z tu, z Gábinu. Máš paset, vole. Ty vole, co děláte? Pavle, pojď, dívaj, to byl kiks. Kupme něco, kdy si kupme nějakou AK-47 nebo něco. Rodina bimbácká hny. Akorát Jendu bych tam asi nasadil. No, ale zase na Hrota. Místo Tarzanogla. Jo, to jim teďka bude dělat drčínku. Šími ti bude lepší. On to fukal do toho. Čavojta vynikající. On to fukal do Marcely. Ne, fukal jakože ne. To úplně urazil, když jsem tak vzpomenul. Ne, jakože spolu nic neměl, jakože psali se, ale nic spolu neměl. To úplně urazil, když jsem tak byli venku a taky, že jsem úplně odešel, říkal, no, všichni, já to tak nemyslel. Dívejte se doleva. Doleva vypíš. To je, co? Toto je tvoja? Píška? Nebo to je Pecova? Gábina. Ty můžu, já jsem střekl. Já vám řeknu. Peca řeknu. Nedívajte se doleva. A vole doprava. S takým kamionem, ten kamion dá vodka. Kamionist. Jo, dívaj. Co tam dělal, Laďa, co tu na levé obraně za útočníku. Gól. Pust. Ten nudný fotbal zatím. Ukažte nesoukaři. A zprostě co nového. Co tam mlátí, jo. Fakt? Jo. Do. Ty vole, co děláte? S tím věcí, jo. Dívaj. Je to byla po druhé už, ne? Ty to drbal, že? Jo.
Čau. Zárost, jo. Naši, to byl aspoň hroťák, vole, včera. To byl hroťák, ale. Dobře, jak svině. Dneska by to bylo fatný. No však určitě. To ano. Každý nějaký. Jo, Pavel už to nese, vole. Jo, mám to natočit, že přímý přenos, že oslava Bčka. Tak se trénuje, vole. To je moje Pavle? Jaj, já jsem tam točil, víš, reklamy. Aha, co jo. Bačila ti na co? Tam děláš už tu s vodičkou u Pavle? Cože? Nik. Počkej. Tome, ty nechoď tomu doktorovi, ale. To bude špatné. Už to neuvidíme nikdy, vole. Já si se nevrátím, tak ráčko, že hodím rád, říkaj mi něco o tom. Ježiš, kameň, když jsi si doma zebral dlahu, co měl po tatuvi, vole. Ne, ta byla fialová, vole. Dobře, to je. Ty vole, to se leží, vole. Jsem myslel, že, to, že ta podkopka je lepší, ale. Co Klobučanů tam má? Oni dělal všetky v tom fagusu. Vyjde tam dolů. Jo? Nám dáme práci, jo? Jo, jo, přesně, jo. Co je gol? To už ti někdo říkal? Já jsem byl velký zbůrač s Tomášem Kadoce a Tomášem Pekem a Barbu zlo zdášu pokojí, ne? Jako Dané. No. Oni měli, víš co, oni měli prostě třeba tak to trčelo, dívej. Tak to mezi jakože, jak měli zastřenání, tak to trčelo a my jsme sami seděli na paralel a dívali jsme se na ně. Co buzny, co dělali? A nem Barbu starou tak a nás zesmívala, on že to nevěděl, že to prostě nevidíš toho světla, my jsme to na druhý den říkal, to víš to fakt piče, vole. Co asi můžu hrát flexeso tak maximálně. Oni tě to přijímačky. Na doktory, vole. Oni to jenom vždycky četla. U vás padají obrazy a tam se hraje na doktory. Já se vyvítám ďábli. A řekl jsi to tatovi, že spadnou obrazy Ježíša? No to aspoň on to ví, ví. To byla hláška roku, vole. Kurá, tam se nevtipuje. Co? Peca asi je lagdán, vole. Jako to nebyli zrovna vaši doma? To nebyli zrovna vaši doma? Hej, že u Jana pracuje Senegalec, vole. Koho? Svatého Jana, ty píčo. Senegalec? Senegalec, ze Senegalu člověk, vole, no, má černou, vole. Kdo to je, to je píčo? Kam bych nešel, vole. Myslíte, že byl tak snad? Já jsem rasista. Dobrýme golmana. Já mám 34. a na hodinkách je 29. Chci jako kameramana si vypít, vole. Naši zase neměli ani jednu šancu, že? To spískl fakt brzo ty hňupe. To mi z rozočí, ale to trapas. Kdy nastoupí ten maníš? 89. Jak já 82 jsem se oblékal, 83 nasadil, vole. A 84 gol. Jsi zhrál útor? Jo. Sravý má posily, ty vole, tam budou všetci ochotu být silný tým. Se na to dají dalo dívat. Ale Gabriš absolutně nejlepší chlap na hřišti, vole.
Pičeli, no právě, že včera stíhal, to jsem ty vole, chodě se vracal, plné speedy. Fakt rád dobře. Asi jsem měl příprava. Jo no, říkali, že měli přípravu v hasičárně, nebo co to mám tu hospodu. Přesně, Tome, přesně. Nepotřebuje běhat. Mhm. Stačí chodit, co tam přesně. Nebo ty pasy, jo, má třeba přesně pas úplně na nohu, Tome. On ti nahraje třeba na 30 metrů úplně přesně, ani to neskočí. Ale je věc třeba největší chyba, že oni furt kecají, vole. Jo, to se tak. Za 4 minuty bylo 4 žluté karty pro Jestřabí, vole. A to ještě se dostalo v 7 sekundě gól, z rozehry dostali gól. Krajný mnav. No. No má si rozehrali balon, vole. Pepa Markuj prostě asi blbý viděl proti slunku, tak to podběhl, vole, a oba dál nedal gól. Hneď. To jste hrali s Midosilem? Ty jo, dívej na to. Ty jo, gól, dívej tam. Ty pičo. Ten dědek vypadá jak ten rozhodčí včera. Úplně. Dva lidi tu celkem dost. Ruce dole. Pavel tu podběhl, ty pitlo. Pojď, Fero. Dobře, a pojď, potáhni. A to už držel. Pěkně, pojď. Jaro, dej ho. On to nedal, vole. Je tam, hej. Konečně, vole. Hoši, z rohu, gól. Nedoklepl, ne? Snáč. Já nevím právě. Ne. Bych řekl, že to je ne, Jarda. Jarda to dal. Ne, udali gól, tak to je haluz. Zvrty, no vole. Tam je dosi mrtvý, Joši, ale. Ješ to? Ne, teď se ho potkávám. Kde jdeš? Musíš dobit dročí mince do mrtvý, no. Kdo to říkal? Víš co, onže. Jak otevřeli ten nový svět, ty vole, co tak na žádné praxi jsem v pátek ani ve sebe mě byl, doukali mrtvý, no. Vám už nedá, vole, dám. Ne, dával až ti dostu. Tak dík, vole, no. Na poslední zmečky, vole. Budeš pískovat. Nařeď, ale koupil jedno. Pavle, ty jsi zvyklý, ty jsi na pět, já mám druhé za víkend. Já koupil dvě a koupil dvě. Jsi na štamplu. Pavel si jde na štamplu. Tam je v pičárně. Ježíš. Pozdrav to tam. Tady je redakce. Kurva, kde je kariéra? Nevím, kde je, říkal, že přijde, asi tam sedí opičárně, tak je. Pak koni, vole. To byla nečekaná branka, ty vole. Brejku. Láďo, ty to tam měl přerušit, ty hrajem. Na půlce smrda je tam. Kolik ještě minut? 10 minut. Kde je kariérista? A že už je zdravý. Ale jo, že ono v rodiči nechtěli pustit. Tak by to chtěla lavičku do Rostu? Kdo tam byl? Do. Ondra Fulky, Karel Kromáček, Vašek Naníček, Tomáš Krupík a Kozubík. Fakt? Honza, ne? Pojď, Víťo. Dobře, cože? Hrali kružá, ale podle mě příští zápas. Sráď, tak ty kluzík, vole. Když se hráli přípravky, tak nehrál tak špatně. Do. Hrali kružá. Ale podle mě tedy bude hrát kluzu, protože hrál fakt. On se úplně bojí, vole. Za tělo. No, to je ale možné.
Tak to se mi nevalil, když jsem mu řekl, že je to líška. Ano. Tak ty jsi říkal, ať tu Lukášovi kozí hlava, vole. Jo, to je pátu. Kotelníkovi říkal kozí hlava. Jsi až prdel. Hej, já jsem jich včera vezl z Blačovic, vole. Co tam dělali? Tragédí, vole. Co byli chlastat? Ne, ještě tam byli na fotbal, vole, oni byli za Bčko, rád. Jo, jako ty si tam mají vezl, nebo ne? Ne, nevezl, já jsem byl domluvený s Vaničem, že se půjdeme na ně podívat po jejich zápasu dorostu, víš? No. A dojde mě SMS-ka, dojdi, hraju, tak já sem dojedu a ta piča tu není, zjistím, že je v Luhačovicách, vole. že jich tam Zdeňa Šebák dovezl, vole. Chápeš, on myslel domluvený, že sem přijedu a že ho zeberu, jestli se jdem podívat. Ona píše, dojdi, hraju, já sem dojedu, vole, on tu není. Tak jsem musel dovolat, že říkám, to je píčo. To je mentál, vole. Ale nevím, Miky je postižený od tak živa. Byl nějaký drát na hlavu asi. Že tam dojde, vole, jsem podíval na živa. Že tam Marek mu tam mladí, jo, prácu, vole. No. Je to, jo. Jako Marek mu to rozmrdává, nebo mu to dělá, jo, mrdá. Jako z Mikyho? Jo. Ty vole. No za chvíli, tam páješ, páječku. Jo. Říkal jsem viděl, jak jsem tam byl, on jsem byl za retardy. Tak jsem došel k vám, vole, a tam borci tam na židli se na nás dívali přes to a Borec tam mrdl přes židlu, vole. A tam se Pavle. Nebo ten Michal Fulky, když to dotočil tu zásuvku, vole, mrdl si dohle. Škoda, že Fulky jsi. Mental, vole. Samý BMX kaře. Pojď tamhle u závodně volku, ať si jsi nějaký. Závodně? Jo. Hovno. Tak s tím asi nerozumíš, ne? Když je to volko. První střídání zabereme. Já nebudu třetí akoma. Za to hraju, aspoň, že? No, asu, že? No, já nevím. Na ty kloucí. To jo, vole. Suba, vole. Suba, no. Teď budu mít také si tím. Akademii, super, nebo jak se máme dovolit. Matěl jsem si na ně vsadil, jsem si říkal, vsadím si. Jsem našel, že i na hry jde sladá, tak jsem dal na takové ty, co znám, ale promrdali to. Všechny asi, když je to prodané, ty debile, to nevíš? Jsi hotový. To vím. Chápeš, ty víš, jak se vydělává na tom, tak on si zjistí, že je třeba negaj favorit? Jo. A mu vole se sluchátkama, tak si sadí a proti sobě, ne? Nemusí, aby hrát, vole. Fnatic, ten low team. Nejma to na umím, co, já jsem tam zase neviděl, jsem to s 50 korunama. Říkám, udělám si to zněl na 100 gramů, vole. No to ne, jo, jsem mu vitamín A ty jsi to sadil? Co? No, tady veškrik, no. Jaj. Nezdává dneska na derby, na Manchester v barák. Ale v United celý tým. To jo, vole. Jo, já bych dával. Teď si rozvědím. Pojď, Peco, přihoď. Jo, tam nikdo není rychlý. Jsem trefil svojeho. Ej, ty vole, fuj. Struhl. Hej, Peca ochuje, nevíš toho šamla? On jak buď hraje za Bčku, za Ačku, no za dorost, tak je vždycky nejvíc zakopávaný hráč. Tak já teď ho sundal. Jo, jako teď jo. On je takový jak Miky, jo, ten tak to hodně dobře okopává, jo. Jo, jo, jo. Tak je nás v roce, jo, ten vždycky omletí, vždycky, jo, okopává už. Tak hele, kupám je zdár. Pecava na umělce všechny zápasy tragédie, vole. Zaj? Ty vole, taky. Čo, to jsem nezabral. Kdo kopal? Peca. Přišel na trávu, vole, a hraje král. Do prvního půjď, ty. A u Mikyho je to naopak. Jo? Hraje fakt špatně ten král. Mikey Mouse hrál špatně? Ty vole, pero. Corner kick. Nemá tu marketu. Vůj to vím, kam sadí, víš. Na marketu, že? Nejsi sadělal, pak jsi dělal na to. Taky, taky jsem. Připral, to přibral. No, zase je to čistý. Vždyť ty sadí ještě jenom to přibrali, vole. Čekaj, ty máš kotel. No. To ti bude zajímavý. Vodku. Byl za kotelník. Luka, dívaj. Ty vole, dobrá střela. Kotelník. On přibral kluky? Ne, jakože mají za kotelník, že potřebuju přitopit. No to je blbě. Proč jsem mu tak začal říkat? To se zeptá jeho, vole, já to říkat nebudu. Jak bych se zase budu nebo to? Tak
kdyby si vole viděl na zbrojovce, co by to za defo. To je 6 ráno, vole. A i ty? Ne, zbláze, nesnášám. Jenom peca. Ty si vůbec proč to nesnášáš, to je bomba, vole. Co? A prostě dojdeš, vidíš to na cestu, minus nevím kolik kůru a borcí mít. Že ho fan odřív tady hrává za danosti, ho vždycky zvolený. A že prostě jde po hodbě. Když tam bylo prostě upadnost. A který, David jako? Jo. Ježíš. Dá se tam střihnout zvuk? Dá, ale to bych zase vole pokazil obraz. Peco. Už se bojí, Peca. Ty bys zase nebál, vole? Když tak, vole, Borec k másle přes kotník. No. Peca Terminátor první. Doma no, doma mu nastavím trénink. No, ještě jen to dopověz do té markety, mě to zajímá. Že Maniš mě říkal, že tam nebyl, on nám nakonec říkal, že tam prý nebyl, že se styděl. Byl. Jo, on byl jako napitý Maniš? No, trošku, jo. Aj. A k ní jsi šli jako poslední, tak? Co? K ní jsi šli jako poslední? Na kolu jsme šli jako poslední. Na marketu?